pátek 26. října se hrála Legie Příbram další domácí zápas ve sportovní hale v Sedlčanech, tentokrát s Kladnem. Bohužel pro Příbramáky se první poločas vyvíjel velice špatně. Hned 30 sekund po zahájení inkasovali první gól. Hosté z Kladna byli rozjetí a tak zvýšili své vedení na 0-2 za necelou minutu. Příbramáci pak začali více bránit, ale Kladeňáci za pozbuzování svých fanoušků přidali v 8. minutě zápasu další gól na 0-3. Netrvalo to ani minutu a Kladno zvýšilo na 0-4. Zdálo se, že kladenští futsalisté jsou k nezadržení, a tak v 11. minutě se opět prosadili a zvýšili své vedení na 0-5. Ještě 3 minuty před koncem prvního poločasu Kladno zvýšilo své vedení na 0-6. V druhém poločase lépe začala Legie a tak ve 4. minutě snížila na 1-6. Hosté odpověděli v 9. minutě a zvýšili penaltou své vedení na 1-7. Jen o necelou minutu se prosadili domácí a snížili na 2-7. Závěr zápasu byl ještě dramatický a tak ve 14. minutě zvýšili hosté vedení na 2-8. O další 2 minuty ještě na 2-9. V 19. minutě se prosadili domácí a snížili na 3-9. Poslední branku zápasu střelili hosté, a to necelou minutu před koncem, a završili tak stav Legie Příbram FK Kladno 3-10. A jak nám zápas hodnotili někteří hráči? Tak šli jsme si od začátku za svým. My jsme sem přijeli jako favoriti, tak jsme to potvrdili. Tak je to všechno v pořádku. Jak si vedete? Začala teprve liga, tak jak si vedete? Mohlo to být lepší, je střídavě oblačno, ale mohlo to být lepší. Ztratili jsme na začátku 2 body, nějaký body z remízy, ale teď už se snad rozjíždíme, takže dobrý. Mám poslední otázka, kdo vás teď čeká za soupeře? Chomutov doma a potom jdeme do Boleslavy a potom se uvidí asi důležité, hodně důležitý zápas s tím. No. Takže musíme zabrat trošku, ještě potrénovat něco, protože to nebylo ideální. Tak přijel kvalitní soupeř, myslím si, že výsledek mluví jednoznačně a ukázal to i ten průběh té hry. Kladno byl lepší, mělo futsalové věci proti nám. Bohužel my ty futsalové věci moc nemáme a možná můžeme být rádi, že to skončilo 10. No. Přece jenom v druhé půlce jste docela zapnuli, takže to byl úplně jiný fotbal. Co se stalo, kdo vám promluvil do duše, nebo co se stalo v šatně, že jste tu druhou půlku byli úplně jiný? No, tak vzhledem k tomu, jaký máme složení týmu, jak si každý o půl něco řekl. Většinou to nebyla kritika sám na sebe, ale na někoho, a asi to zabralo. Hlavně jsme si řekli, že když už hrajeme doma a přišli nějaký diváci, že by se zasloužil určitě trošku víc zabojovat. Ta druhá půle byla od nás z naší strany minimálně aspoň odježděná a nějaký šance jsme si dokázali vytvořit. Proměnili jsme 3 a měli jsme tam ještě 3-4, škoda, ale na druhou stranu musíme uznat soupeře o lepší a zasloužení dneska odváží 3 body. No a kdo vás čeká teď? Příští týden nás čeká Malibu Mladá Boleslav opět doma pro změnu, ale nebude se hrát v pátek, jak hrajeme doma normálně, a v neděli ve 20.15. Já bych tímhle chtěl všechny diváky pozvat, aby dorazili sem do Sedlčanské haly. Podařilo se nám vytvořit nějakou kulisu a konečně jsme si aspoň minimálně připsali jeden bod.